Vítáme vás u dnešního videa. Je to třetí pokračování. Co tam že je? Real or fake? A strašně nás to baví. Jo. Jdeme na to, nemáme moc času, protože určitě nemám ve své kameře málo místa. Takže, tady je nějaký dědeček a má v ruce velkýho králíka. Dáme fake. Takže to není správně? Tak třeba to může být ušité. Takže toto, tomu věřím, dali tam nějakou Real. Vodu svítící. Real. Jo, taky tomu věřím. Tak ne. No, lidi si můžou... Jo, a ještě když tady má ty piercingy na tomto, takže já tomu věřím, reál, protože jako... Co? Ale jako, jo, jako... To je nějaká loď, nebo... To je loď, anebo tady bylo něco na opravování, takže to jako... To se může stát. Jo, reál. A nebo dáme všechno? Ne. Ale ne. Mohli bychom to vyzkoušet. Je. Jo, takže buď bylo to, nebo to, takže... Jo, a tomu věřím. Tomu tentokrát věřím. Reál, rychle, dobře. Tak. Jo, tomu věřím, teď je to normální. Co tady je tak blbýho? Co tady je to tak blbýho? To je tě robí, ale já se, že? No a... Reál. Co jako řeš? Co? A co je na tom divnýho? Děkuji na to, tak. Jo, takže tomu nevěřím, protože já nevím, to jsou nějaký ptáky, nějaký koroptví... Ne, oni mají nějaký... Kiwi, to jsou ptáci kiwi, si myslím. Ale nevím to přesně, abych nelala. Fake. Protože, ono to bude reál, zase. No, oni nám vždycky musou překlat. Jo, takže tady je velká kostra, nějaký obra, a tady jsou takový malí lidi. Takže, dáme fake, kdy to nemůže existovat. No jo, chápu. Tak, co to je? Nějaká to, já nevím, ne. A to vypadá tak hezky. No, ale je to fake. Ale ono to bude zase real. Ne, nebude. No. Ty vogo! Jo. No nejde vůbec. Ty krokodýla má v puse kočku, ne? Jo, tomu... Ne, to je spíš tygr. Ty tomu věřím. Se na tom neuvěřitelný, jo. Já taky. Pak to bude zase fake. Jo, to jsem slyšel nějaké. Jo, dobrý. Já jsem to také slyšel v nějaké... Tolik peněz? To bych teda chtěla mít doma. Ale i když existuje, ne. To existuje. To existuje. Jo, dáme reál. Ale... Jo, dobrý. To taky jako v bance musel mít plno peněz. Co je to to? Víš kolik. Lidi, co je to to? Ano. Co je to to? To je jaká brána, ne? Co to je? Ach jo, takže. To je brána? Nebo nevím, fakt co to je. Je něco jedno. Reál, co je na tom fejkovýho? No, co je na tom fejkovýho? Tak co je to? Nějaký pán a nějaká... To nechápu, co to je? To kolně tam dávají těžky. Dáme reál, protože co na světě neexistuje. No, jak jsem to říkala. Jo. Jo. Čepit se na auto. Jo. Ale to může být. Jo. Jo, může. Reál. Jo, dobrý. Protože ve světě se dějou fakt divné věci. A co je? O, to je ta stíhačka, která si dělá nějaký ty proužky a ono se to nějak zamotalo. Takže to bude reál, nějak porouchalo. Jo, dobrý, zase poslední, jako vždy, dobrý. Takže jo. A co dál? A co dál jako? Co ty bude dál? Teď máme 50 a 50. Nějaký bonus? Co? Nechápu. Asi... Tak to
už no, moc. Hlavně, že jsme to dohráli. Nějak dokončili. Tohle byl ten třetí díl, že jo, nepletu se. Nebo čtvrtý, no. No. A mě to bavilo, co tebe je? Jo, to bylo dobrý, strašně. Mě to bavilo. Tak, ahoj!